Bordelu je tam tolik, že máme díru v ližině, teď nám lehce přorovka, ale lehce, kluci to leďko vyřešili, ráno už vyřešili alternátor, takže tady Radek, Zdrubecký, tam Edit, všechno tady řeší, Frey Racing pomáhá, jo, je to neuvěřitelný, spolupráce funguje, diváci jsou nadšený, poslední auto na trati, chtějí si ještě užít hrozně, takže nejvíc mávají, děti skáčou pod kola přes dech, s kartičkami odpisovají, chtějí se s námi fotit, je to nejlepší, jako doporučuji jezdit poslední a jinak jako... Jinak ale v pohodě, no, až na nějaký drobný ty, tak už musíme, no, dobrý je to, a my jsme spokojení, teď už to nějak jako dojet samozřejmě a jako to je to můj sen, ta Šumava, protože já jsem tady byl poprvé v roce 1987, jako pětiletý a od té doby samozřejmě jsem snil o tom, že si to někdy zajedu, jo, a teď sním o tom, že si to i dojedu do cíle, už jenom poslední runda, takže držte nám palce, ať i poslední auto, protože všichni před námi za námi už odpadli, ať i poslední auto už dojede do cíle. S těma závodníma gumama se hrozně těšil, mám poprvé závodní gumy a to nejde ukončit, nejde.